No a uvidíme, kolik nám to hodí. Za kolik se nám to prodá. Čuje se zlomil ten návěs. jak se tam sype ze spoda, hezky. Ty vole. <laughs> to je jenom vejce, to není křehký samozřejmě. Čau, čau, já jsem se neček 11 z Ginky a zavítám vás u nového videa, máme tady pokračování z naší multiplayer série Farming Simulatoru 22 Frontier. Hele, takže teďka, že bychom teda posunuli čas. Jo, pak to budeme muset ještě zvápnit samozřejmě, teda pohnout, ale to až při tom světí, pravděpodobně, nebo to pak uvidíme. Asi můžeme posunout čas, podle mě ne. Já se jenom podívám ještě na ty výroby, co tam je potřeba. Nevím, jestli máme dost mléka. To se akurát obávám. Asi koupíme mléko, co? Máme někde tu menší cisternu, to je někde na farmě, ne? Kde je vůbec ta cisterna? To bude někde, vůbec nevím teďka, kde je, ale čekat. Skleníky, jo vlastně u skleníku, tam jsme ji vlastně používali. Asi teda. Jo, je tady, sice se to mělo rozblikat, to se nějak nestalo, ale... Ale dobrý, tak počkej, to tady vyložím, já se to povede i vyprázdnit To bych chtěl sem dát nějaký ty kanály na to vypráznění úplně. Lux našel barel, jo, ok. Kde je? A mám se, že tam je teda jako velice málo pozemků, který se nám kvůli tomu koupi, opravdu vyplatí kupovat, jo. Ale můžeme se meknu, kde to tam je. Protože je opravdu jako větší, vědč... Jakože tam bych to fakt bral jenom podle toho, jestli ten pozemek jako i reálně chceme nebo využijeme, protože... Protože jinak se nám to fakt nevyplatí. Teď máme pozemku si myslím už dost. A kupovat si pozemek čistě jenom kvůli tomu bodu, to už se asi úplně nevyplatí, no. 87, 89. Hm, tak to je tady dle, no, jakože to, to bysme to, ale je ve ještě k tomu. No, to bych asi tam ne neřešil. Tak, já tady akorát to, já tady akorát dojedu pro to mléko, to máme vlastně rovně. Já nakoupím prostě plnou cisternu. Sice to bude trošku dražší, ale, ale to nevadí. 18 no, to je v pohodě. Je, tady jsou taky to, tady je potom taky nějaký to železo na rozstavení. Budeme potřebovat možná i mléko do té pekárny, co? To asi určitě hádám se na to dělá možná větší cisterna i. Uh, mléko je potřeba tady. Ne, tam je dost, to je v pohodě, tak jenom do té nové výroby. Tak já to hodím všechno tam, protože tam je toho potřeba hodně. No a tím by nám tam nic chybět snad nemělo, doufám, by se tam všechno mohlo vyrábět. Teď nevím, jestli jsme si ukazovali už všechny palety, jak vypadají, ale myslím, že jo. Z těch výroben, nebo z těch velikonoční výrobny. Tak jako vyložíme ještě mléko, tak. No, super. Ty ještě čokoláda tady je docela chybí ale tu můžeme koupit vlastně jenom tady tím, co? 1000 litrů čokolády za 13, ok, já to teda udělám, ale moc se to fakt nevyplatí, no. Tak jednu paletu tam takhle koupíme, ale jinak moc radši. Chtěl by to mít vlastní čokoládu, ale to teda Bychom museli mít první vlastní mléko hlavně. Tak to uvidíme. V nejhorším zatím budeme vyrábět třeba jenom mazanec a beránka a čokoládového zajíce a čokoládový a čokoládový beránka třeba zatím neuvidíme. Tak já teda skočím asi domů a dáme ten spánek. Tak No, okay, to je dobré. A teďka se podíváme. Úrok z vlastně se nám strhnul, samozřejmě. Dva půl jenom, to není moc. Myslím, že se tam strhává víc, a už jsem se to ani teď nepamatoval, kolik, že to platíme to. Tak to jenom tak napsalo zrovna, ale jinak platíme jako víc měsíčně. Nicméně, já se podívám hlavně na tu výrobu, jak to tady vypadá. Ono se to asi nevyskládalo teda ven vlastně, ale můžeme to klidně, můžeme to, počkej to po bylo tady vzadu vlastně, můžeme to klidně vyskládat ven. Když tak ještě. A hlavně, tak se pojďme kolik je té ropy tam. Určitě i ten, i jo, to se vlastně distribuje vlastně, když to tam už je dlouho takhle. No a ropy tam je docela dost. Tak to bychom mohli nějakou várku klidně prodat tady. To bude věřím docela v pohodě, to už se nám tady čerpá, no a uvidíme kolik nám to hodí Aha jsem se trošku opřel o závody, nevadí Čekaj kde byl ten prodejní bod To nebylo na tadyhle s tom bodě ne, to je blbost to se tam někde načerpalo, to bylo někde tady vepředu jsem tady byl, ale teď se nemůžu vzpomenout. Jo, to bylo tadyhle. Počkej, vážně je to tady ten bod? Ne, počkej, loading zone. Ne, to je tam vzadu, já už jsem se lekl. To je tady. Protože jako tam by se teda debilně najíždilo. A já si pamatuju, že to šlo docela dobře tady najít. Jo, dobrý, je, je to tadyhle, no. Jo, tady jsou taky že to... To železo na rozstavení. Tak, no tak schválně. Za kolik se nám to prodá? To bych řekl, že bude docela slušné množství. Ono to teda chvilku trvá, než se to tam jako napustí, ale... Se nám zase trošku vrátí finance. To no je dobrý, že tenhle ten příjem budeme mít v podstatě asi každý den. Respektive teď jsme to vlastně posouvali z nějakých 16 hodiny nebo z kolika na ráno, takže reálně to bude ještě víc než teď. že reálně pak bude mít ještě víc peněz, jako každý den z toho. Že tohle je vlastně jenom za část toho dne. Dobrý, z nějakých 100 něco tisíc? Co jsme měli, nějakých 140k, nebo kolik jsme to měli? Tak máme nějakých... 658 tisíc, no. To je, takže nějakých jako půl milion za 16 hodin, nebo kolik. To jde? To jde? Takže nějakých třeba 600-700 tisíc za den, teoreticky. To je slušný. Tak, já to tady rovnou připojím, ať se pak může jako zase načerpat další várka. Takže to takhle pobere ten bod. To snad pobere, ne? To by tam teoreticky mělo být zase, ne? Se <laughs> pak nějak vymyslí, tak. Tak. No, zbýt, zbývající čas bychom mohli využít teďka k tomu, že bychom se, že bychom mohli prodat ještě ty výrobky nějaký tadyhle. Já tady poberu nějaký ten tahač, jestli je. Si tu je. Tak a ono potom to takhle docela naskáče jako. Ono záleží vždycky jak potočíme čas, když reálně posuneme čas prostě o jako víc, tak. Tak to bude v pohodě no. Chybí tam vejce ve výrobě uh... Jo aha no, tak to nevím ani jsem se tím čekoval. Tak doufám, že se tam toho nějaký množství vyrobilo, moc ne no. mocné, tak to budeme muset jako podešit ty vejce tam no. To by fakt chtělo tu farmu asi, já bych se na to potom příště už opravdu zaměřil, ale to už říkáme o tom hodně dlouho a Protože ono se pak docela prodraží. Sice se budeme teda muset ještě starat o zvířata, což vlastně no trošku přidělá práci, ale jako když to zase na druhou stranu, pokud ten server poběží i mimo streamy, tak to zase takový problém by třeba být nemusel, když to tam zvládne někdo doplňovat a tak. To už potom záleží, no. Tak já tady schválně aspoň spavnu ty palety, co tu jsou. Vyskladníme, co půjde. Tak, jasně, i ty neúplné palety. To je docela dost palet. Můžu se pobrat, ať se to může tam uvolnit. Škoda, že ta budova nemá víc těch uh, bodů, kde se to může vyhodit, ale to má malo, která budova toho víc. To by mělo tam hodit na. Oh, dobře, už, už, to tam hodilo. Tak, tam to je máme ty palety, pěkně. Tak, tady ještě beránek. Ještě beránek s tou čokoládovou tou. Mazanec taky. To se tam asi nedoze všechno, co. Aha, jsem zase tady trošku zarval. To tam musí vždycky od, od toho odjet, myslím, protože ono se to potom ten autoloader moc. Se tomu nechce chodit, teda moc nechce tam pobrat něco. Co to nezdá, on to docela jako vypadalo, že tam toho moc není, ale to tam docela ve výsledku jako naskáče, no. Super. Proč ještě jednou uvážu preventivně. Tak, tady máme ty mazance. Všechno možné. Tak a teď teda otázkou, kam to, no vlastně kam to odvezem, však se to odváží do, jedný, do toho jednoho prodejního bodu vlastně. Ale to nemusíme vlastně řešit. Au, <laughs> sorry, <laughs> jsem tam ještě vyhnul tu cisternu, počkej, kde ten, prv... jo, ten první bod je tadyhle vlastně dobrý. <laughs> tak, jsem tam sešivěl cisternu, krásně, tak tady akorát nějak ještě pootočím ten návěz, víc se jsem to mohl, že jo, jasně. Tak jo a ty hnojiva jsme tam řešili, že tam z těch skleníků vlastně chybí, co? Tak to budeme taky pořešit, počkej, co? Já mám napsáno, že tam mám 118 beránků, a však tam nic není, to to se jako vzalo kde? To píše něco, co tam reálně není. To zkusím odpojit a připojit, třeba se to tím vyresetuje. Nebo taky ne. Co kdybych to dal vyložit? Elko? Jo, ok, ono se to jenom blbě pamatovalo. Tak to jo. Tak to jo. No, teďka ještě teda hnojivo nějaké, asi bude muset nakoupit, co to bychom taky mohli s tím návěsem teoreticky. Ok, dejme tomu, že tři, čekaj, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tam je toho trochu míň, ale dejme tomu. No, tak řekněme, že 15 k litrů, takže bychom mohli koupit jsou po tisíci, myslím. Pa, počkej, oni jsou nejvýhodnější, ty big bagy, myslím, že jo. Tak vezmeme tady dle a 15 pitlů prostě, asi o co? Nebo jak, jak vezmu 16, prostě vezmu dvakrát x 8 a počkej, ale já nebudu moc to vzít autoloadem vlastně do háje. Ty, nebo to tam nepůjde určitě asi, co? Šlo to autoloadem tímhle pobrat nebo ne? Ty big bagy, to si nejsem jako úplně jistý, ale ono to zas vycházelo, myslím, o rozlevněji než. <laughs> to naložíme do secího stroje nějakého nebo do něčeho třeba, já vím, počkej, já mám plán nejlepší. Já mám nejlepší plán. Naprosto nejlepší plán. Koupíme ty pytle. Takhle dvakrát. Pober Martine, s, co máme doma, ten na to vápno. <laughs> já bych normálně udělal to, že když to nepůjde, jako naložit ty pytle, tak bychom to prostě přes, jako vždycky nechali doplnit do toho na vápno, do toho rozhazovače. A pak dali vyložit zde a tam se vyhodí bedny, takže pak to bude mít v bednách a naložit se to autoludem. Nejlepší způsob na světě samozřejmě. Lepší způsob neexistuje. Ale ono to možná půjde i normálně takhle jako. Tak napadá, že jsme možná na farmě ještě nějaký, nějaký měli, ale asi spíš ne. Že tak schválně, myslíte, že to půjde naložit to? A počkej, ono tak dobrý, ono to jde, ono to jde tak dobrý. Nebo teda tvrdilo to. Ok, beru zpátky, nejde to. Nebo aspoň se to tvá. Spíš to nejde, sice to teda vypadalo, že to jako půjde. Spíš to nejde, no tak to bude muset asi tam pořešit. Já bych to pořešil přes ten ten. Já to ještě zkusím najít jednou tady, jestli to nějak jako nevezme. Všem se to tam tvářilo, že to jako půjde, ale tak asi ne, no. Jo, ono se to tam vlastně může přitom, tak to jako taky můžeme takhle použít. Tak, já to ještě doposunu, posunu, jo, no, dobrý. Uvážím to všechno, no, 16 litrů to musí stačit. Proč si jdu sem, halo? Já jsem se tady jen tak zajel. Já jsem se chtěl podívat na tady vrátnici, jestli, jestli, se mají dobře a tak. Jestli jako, jestli jako vědějí, co dělají a tak, na rozdíl ode mě a tak. No, tady si myslím, že to úplně v pohodě naplníme doplná, takže... To by mělo být dobře. Tu se nějak zlomil ten návěs. jak se tam střípe ze spoda, hezky. Jo, počkej, já to musím dát tady. Tak, to tady jenom vysypem. No a mělo by to být to. Počkej, tady to asi ještě není dost, hádám. Jo, tam ještě potřeba. Tak já vezmu ještě jeden pytel. A myslím si, že tady už to bude dobré, ne? všechny skleníky komplet dovezený. Tak, já se ještě mrknu je, ještě někde něco, nebo takhle vlastně to hnojivo tady vlastně vyhodíme všechno. Pravděpodobně, protože ať to tady prostě je do zásoby a ono tady asi, jo, ono tady ještě je potřeba někde. Jo, to ještě není plný. A já to vyhážu všechno, protože to stejně bude potřeba tady. Proč mi to nepíše? Čeká, chtěl info o tom pitli, proč mi to tady nepíše? A. Jo, 435 litrů, ještě tady? Ne. To bude možná vše. Jo, tady byl ještě zbytek, OK. Tak, ještě... Já hádám, že v tom posledním skleníku ještě bude potřeba, ne? Jo, ještě tam jeden můžem dát. Pak by se výhledově mělo doplnit i osivo, ale to jako už nespěchá, no. Jo, ta ještě pitvala, jeden tady zůstane jako záložní. Tak to je ideální, já tady akorát přeparkuju ten kamion. Ať tady nepřekáží. Ať překáží někde jinde. No, hele, myslím, že to máme úplně akorát tak. Že to máme tak akorát, docela jsme tady pořešili všechny možné výroby. No a asi bych to teda, já, já ten server teda asi nechám zapnutý, necháme to samozřejmě zpomalený. Ty skleníky nejsou veřejný, že ne, tolik dekorací jsem nikde neviděl. Tohle jsou normálně skleníky, co už byly v tom frontíru, jsou přímo z frontíru. E, jediný co tak ta čokoláda, ale jako může mít dokoupit, nebo vlastně vejce i taky, co? No myslím, že vejce jsme mohli koupit tady, ne? E, jo, tak víte co, já koupím ještě třeba čtyři palety prostě vajec, ať těch tam je dost. A koupím tady ještě jednu paletu čokolády. Snad zatím jedna ta bude stačit, aby měla zatím jedna stačit. Já tam prostě dozajdu tímhle, ať tam nebereme pořád tím kamionem všechno. Musíme potom vzít něco menšího. Protože to jsem říkal tady na začátku, jsme už mohli dávno koupit, ale nevadí. Je to chtěl nějaký malý nákladáček nebo dodávku s autolou, něco takového, no. Bude to tam zase nastavený na tom staru, že se pozastaví čas, když tam nikdo není napojený, takže by tady nemělo úplně moc času na té na tý farmě, ale radši. Jo, třeba pick up ten vlek, no to by bylo super, no. Stačila by jen AV, no tak ta by se nám tady jako tolik moc nehodila, jako ne, že by tady nemohla být. Jsme říkali, že to je jako postapokalyptická mapa, tak že tady může být jako víceméně všechno, že prostě budeme rád, že se tady nějaká technika jako zachránila od a tak. Ale jako primárně, tady budeme spíš používat asi to, co se tam jako hodí nejvíce, no. Tímže to je jako americká mapa, že jo, takže ta AV by se sem úplně tak moc nehodila, no. A to se zvládne, trošku se to poupuje, ale... To je detail. Ty vole. <laughs> to je jenom vejce, to není křehký, samozřejmě. To jsou jenom vajíčka, to je v pohodě. Hele, já do toho ťuknu a ono se to samozřejmě samo převrátí je to trošku, je to trošku jako víc nestabilní, než jsem myslel. Dobrý, já to projdu tudy. Nebudu stát na kontrole, že jo. Kontroly jsou přežitek. Tak. Ty vole, vážně. <laughs> jsem to otočil znova. <laughs> Stuplý, jsem, jsem, jsem zpátky, pohoda. Až teď jsem si všiml, když je zašpiněný to auto, jak jsou tam ty stopy těch rukou. To si všiml až teď, že tam je. Tak to jo, no. Ono je to víc nestabilní, než by člověk čekal s těma vejcema tady, no. Tak, ale dobrý. No, to bude docela stačit na nějakou chvilku teďka. Aha. Překlopí se to nějak šikovně, aby to pobralo, nebo ne? Tak to tam takhle vyhodíme. Jo, to se tam docela pomalu dává. A dobrý. Tak, můžeme ten pick-up zatím nechat tady. Pár knutý a to už by to mělo být v pohodě doplněný. Nakolik je to tam naplněný teďka ty vejce? Jo, jakože na nějakou chvíli to vydrží, teďka asi na pohodu hádám. Když jsme se nedívali na betonové bloky odsadlo. O, zase tak moc jich nepřibylo. Ale pak se určitě budou moc taky nějaký prodat. A věřím, že nám potom přibude tady i... A jo, tohle se vlastně distribuje. O, tak tam to zase tak moc ani teďka nepřibylo. Svládá to vůbec zpracovávat tu ropu, nebo tu rudu. Ale jo, zdá se, že jo. Že to je akorát, tam jediný škoda, že jak je to naplněný úplně do 100%, takže kdyby se těch 100 000 litrů dalo prodat z toho, tak by to bylo co cool, ale to jako nejde úplně no. Že, se to jako ne, že on je to takový jako, že tam je 98 000, ale po, víceméně se spotřebovává asi podobně, jako se tam doplňuje, mi přijde. Takže by tam klidně se nějaká část toho dala prodat, ale on jak to tam je v té budově, tak to samozřejmě už prodat nejde no. A to nevadí. No tak jo, hele, já bych to asi pro dnešek který každopádně nechal. Pak tady máme ready tyhle traktory na to setí. Takže když tak to, no. A když tak klidně, já nechám teda server běžet. Takže když byste tam někdo chtěli hrát, koukám, že teda tadyhle se budeme muset, muset pořešit. I když to se přese, tak to nevadí. Může se potom klidně to, může se potom klidně jako zasít, případně doplňovat nějaký ty výroby, nebo třeba i nějaká těžba dřeva, tam doplňovat něco a tak, nebo třeba i vozit nějaký to ty kovy na to rozstavení a takovýhle věci, no. OK, ale pro dnešní videjko z Farming Simulatoru 22 z mapy Frontier, to bude všechno, já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka, pokud byste chtěli co nejvíc dalších dílů a pokračování, tak si určitě hoďte like na tohleto videjko, hoďte si tady taky určitě odběr, ať vám neunikne žádná nová tvorba a další pokračování a určitě tady mějte i odběr, ať vám neuniknou i streamy na YouTube, protože streamu nejenom na Twitchi, ale i tady na YouTube, takže doporučuji sledovat i YouTube streamy, případně samozřejmě pokud preferujete Twitch, tak můžete čekovat tyhle ty streamy na Twitchi a Twitch máte v popisku videa taktéž nalinkovaný, takže se tam můžete hodit follow. Samozřejmě můžete sledovat i další naše sociální sítě, Instagram a tak dále, všechno najdete v popisku a navštívit můžete určitě i náš GKCZ e-shop, kde najdete náš merch. Dále samozřejmě děkuji vám všem YouTube členům za podporu tvorby a pokud byste se chtěli k YouTube členům přidat, tak můžete taktéž pomocí odkazu pod tímto videem. Já se s vámi loučím, mějte se, uvidíme se zase příště a či, či, čau. čau.